Jeden by řekl, že ti Weasleyovi jsou mudlové. Jak se chovají? Jsou ostudou kouzelníku. Všichni. Co je s tebou, Krabbe? Jsem přežraný. Čahoj, mé jméno je Charlie Nejakovský, tohle pořád GameSouver a já vás opět vítám u dalšího pokračování na hru Harry Potter a tajemná komnata. Opět tady je se mnou Suzy. Ahoj, ahoj. A pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili. Tuším, že šestý díl. Jo, šestý. Vidíš to. Tady taky budou nějaký dobroty. Nebudou? Postřech mám. Čemu je tady dobrý postřech? No, že vím, že to je šestý díl. Tak to je pamatovák, ne? Postřeh, ne? No, tak se to mohlo postřehnout. Postrach možná. Kamže máme jít? Jo, já si to přečtu. Do Změlodolské koleje. Musíme najít Změlodolskou ložnici, měla by být někde ve sklepení. Chudáci, chrápou ve sklepě a nám se budou posmívat, jo. Ale to dobrý, dobrý. Fuck. Dobrý, takže páně bys měl vědět, že účinky jednoho ličného lektvaru nejsou... Co je? Musím dělám lektvary, ne? Aha. No, povídej dál, účinky, no. Nejsou trvalé, takže bys měl možná trošku hybnout kostrou. Myslím si, že tady ve hře to vůbec nevadí. Já mám času dál. Chceš. Koukej, je to hotový. Já vím, že jo. Já jsem se nedělal, že jsem předtím nechtěl to ověřit. No, skoč, stejně jsi jen blbý goil. Spokojená. No a dál, co? Už se netroufneš, viď? No. Já jsem předtím, než jsi to chtěl hrát. Ne, tady jsou ty stříbrný. Co jsi do sklepa, to je dolů. Tady tam jdu. Ještě níž. To už je moc, ne? Tak sklep je asi úplně nejníž, ne? No tady ne. Tady bych to mohl uložit, ale proč bych to dělal, že jo? Přesně, nejsme žádný lůzři a nehodláme se zabít. Sklepení je jakoby tam napravo od hlavních dveří. Víš? A ty jsi taky docela poměrně nízko. Tím chceš říct jako co? Jako, že už se blížíš do sklepa. No to jo. Já myslím jako v životě. Na ten bych vůbec nenarážel. Práce a osobní srandy musíme přece držet odděleně. Práce a osobní srandy. No. Nebo mám práci něco z osobních srand. A radši ne. Tak vidíš. Se mnou je stejná knuda, takže jako. No jo. To už mám taky hotový. Nemám. No tak. Protože neumím tu trampolínu debilní furt. A tak proč si jdeš naučit místo toho, abyste tady. A já nemůžu, pobíhali. Já tady musím prostě dělat příběh a v příběhu se tam prostě dostanu. Vidíš, tamhle tím někdo vyzobil. Tamhle musím dopravit. A kdo asi? Myslíš, že Draco Malfoy tady běhá? No, ty jsi se nedivil. Ne, nedivil. Chceš vezmi z mýho zelu? Téměř. Čistá krev. Tajný heslo. Já vím, že to byla krev a jaká. No, čistá. Čistá krev. To je od Landy, ne? Já nevím, jestli se na týhle hře podíval Landa. Čistá krev, to je od Landy, ne? No. Nevidíš to tady někde? Ne. A někde to tady přece být musí. A neříkej mi, že to bude jako v jejich kole. Tamhle! Yes! The fuck? Zpropad, ještě jsem... než mu smot. Ale máme ale stříbrnou kartu a nějaký pták oniváka. Taký ptárka. To vypadalo to jako heň. Tak jdeš. No, on neumí čarovat. Čistá krev. Vítej, Goyle! Do McDonaldu. Jo, že bude KFCčko v Jablonci. Vím, no. První. Hurá. Ah, konečně si budu moct opět na vodu. Jo, za třikrát tak dražší ceny, než bys tam dojel. Kyblíček. Já nevím, kdyby to radši udělali mekáč, ale KFCčko. Ne, mekáč je hnusné. Není KFCčko, je hrozně suchý, jde prostě houska a suchý kuře v tom z kostí ještě. A já se objednám kyblík to. Tak je to hrozně suchý. Hej, to mi připomíná ten for. Člověk do toho nakryl spoustu toho kečupu, no, povídej. To máš jako ten vtip, jak ten táta říká synovi a manželce. No, takže na Vánoce koupím prostě prasátko a budeme si dělat zabíjačku a budeme se mít strašně dobře.
a bla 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 bla. A najednou se zvedne a dá synovi takovou facku, že spadne ze židla. Jom, co děláš, proč ho biješ? Já už vidím, jak ten debil to žere bez chleba. No. Tak já v CDčku to zhraju, na to dáme k tomu hodně chleba. No, nevím. Já prostě jem jenom ty kyblíky, ty jsou dobrý. A Twister je dobrý. Tak musím pochválit. Právě, že a saláty, saláty mají taky dobrý. Já nevím, mě to chutná víc jak jako McDonald's, protože mekáči do všeho dávají strašně cukru. Co to kafcečko ne, jo, to je stejný blivajs. No jako jasný, no, ale... To kafcečko už je menší zlo. Proč se všichni otočili ke mně zády? Na tebe nemuseli koukat, jak jsi hnusnej. Dík. Hej, tady furt chroch, tady vole, ty gnomové. Tady poměrně tajnou tu společenskou místnost, tak tam se dostat. Můžu s tím otočit ještě jednou. Proč bys to dělal? No jestli tady není něco tajného. Jo, takhle. Třeba u tajný KFCčko. Zdálo se mi to nebyl ty kamna udělali. Truc. Víš jak máš jako to? Vždycky na to. Taký to. Truc. No. Já nevím, já to tam pak dám, ten efekt, ale tohle nám přesně udělal tady to, to pení. Já jsem u něj omylem zavadila nechty. Jak ono se to jmenuje? Ohřevné těleso. Radiátor. Topné těleso, takhle, topné no. Těleso. Ne radiátor, topné těleso. Aha. Dobře. Super, tak no. Co je tohle se doháje za společenskou místnost? No já nevím, plný čará kouzel. A Harryho, které gojilo. Hala, hala, hala. Tady toho je. Jo, jasně, chápu. No ty vole, tam budu muset přeskákat. Aha. Tak se hlavně ten poslední nedělej, ať to máš trošku zahábaný. No jasně, no. Jaká? To se nemusel dělat ani jeden, abych to skočil rovnou o tam tady z toho zábradlí, že? Je, třeba bych za to dostal nějakou zlatou kartičku. To a tam bude, stříbrná, nejméně stříbrná. Já myslím, že jsi tam možná měl jít, jakože to je normální cesta. A teď já tam jdu? Jo, aha, tam jenom truhla. Já si to třeba cesta dál. Není. Jenom pro truhličku zlatou. Já už to vidím, jak to bude žábat. Jo. Jo, no tři žáby. Tak ne, je tam stříbrná. Ty krávo. Ty by spadla, ne? Do těch temnot tam. Hej, to bych tam skočil za ní normálně. To věřím. No, ne, dobrý to. Co můžu udělat tady tě? Tam na to možná měl stát. Jo, ono to bude jezdit. Hej, ten hrozně heka. Asi ho to bolí. Ten pohyb, myslím. No jasně. Čups. Lumos. A teď se to ukáže, víš, to je zvláštní. No ono jakde, když je to také blízko, tak se to ukáže. A když je to daleko a člověk to nemůže prostě za boha najít, tak se to neukáže. No, tak tady můžu skočit dolů, no, tak to ještě dělat nebudu. Takhle. No. Proč to tam chčije? Protože... Jo, ono se to pak slepí. Já to tím slepím. Ono jak tam toto, jak do toho posílal ten jinej čůrák, posílal ty spely, tak tím jakoby toto, aby to nedrželo, že jo? Že koukej, teď když to zničí, tak to ten most pustí. A jo, a nic tam nesebral, ale víš to. A co bych tam sebral, tam už nebyl co? Dobře, dobře. No, dobrý. Tak, ty vole, už mám skoro 700 fazolí. Bude kartiček, až potkáš nějakého dílera. Tak dvě. Dvě, možná tři. No. Ježiš, já už to vidím, jak to letí. A v pohodě, taky to kouká na dráčky. To je gargoyle. No teď mi to ukáže, že jo, když k tomu vede koberec. Jasně. Na druhou stranu nic. No, něco tam je, ale... Oh, ty krvá. Ty brně, úplně mě zatrnulo, úplně mě zatrnulo. Aha, jasně. Tam je taky něco, ne? Jo. Asi jo, ale... Takže to byla blamáš na mě. No, tak kvůli tomu mě to fakt asi za to stálo. No, přebudeš mi ty tři kartičky. Jednou, až někoho potkám. Nějakého dílera. Já myslím, že hlasy jim zůstaly.
Ne, nezůstali právě. No jako, no, jo. No jo. Za týden nám řekne v knížce, ale... Ve hře určitě ne. A oni jako ho museli trošku... Jak to říct? Já nevím, jestli chci jít dolů. Já taky nevím, jestli chceš jít dolů. Vím, že tamhle to vede dál. No jasný. Ne. Vidíš, to vypršelo. Vyprchalo. Vypršelo z ní stejně. Vypršelo. Čarové hry. Tak já nevím, chceš jít dolů nebo ne? Asi ne. Asi potom, že jo. Teď si myslím, že... Tudy, ne, tudy jdu dál. No to jo, jsme všichni viděli. Já nevím, chci jít dolů, chci jít dolů. A tam jsi byl, ne? Jak jsem hejba? Tam nedoskočíš, kámo. Ty brďo. Čeho? Tomu jsem nevěřila. Ty říkáš, že tam budou zase jenom fazolky. No budou, no. Budu se má velmi zklamaná. Ne, dobrý je tady kartička. A fazolky. Ale aspoň ta kartička to za to stála, ne? No to ano. Aspoň ti nechybí pak ve sbírce. A ty jsi říkala, že dolů nechci. No, tvářil jsi se, že... No, zmýlila ses prostě, přiznej to. No, ty prdio. Přiznej chybu. Fakt tak věříš, nebo to hraješ na náhody? Na náhody. jako každou hru. To nevidíš, jak se vždycky u toho narovnám, že? No, že právě. Počítám to nejhorší. Protože nějak si jako nespomínám, kdy naposled jsme to ukládali. No, ještě nikde. No, jo, ne. Na tom mostě, před tím mostem. Kdy jsme šli hodně dálku, jako. No, právě. Tady by to mohlo být. To je se nějaký hnusáci. Co tam dělá, jako malujou, nebo? No, prohlížel se obraz. Protože to běžně takhle studenti, když mají chvilku volno, dělají, že jo? Ano, protože se zajímají o umění, koukaj, já taky. A to nás zmiozelové, že jo? Oh, hele, velký pavouk tam byl. Ty vole. Ti to říkám. Ale jako, nelak jsem se. Ne, vůbec se uneškou, můžu to rozsvědčit. Já tady asi mám jít, co myslím. Možná. Já nevím, mohlo by tady být něco tajného, ne? Zlatá kartička, co? Knihovna? Hej, no proto. Vezmi ozelu. Aha. A už jsi moc nápadný, od kdy mý Goyle tolikhle... Skáká. To nevyšlo. No co tam nechytal? Tamhle, truhlička. Ale tam nebyla předtím? Ne. Taká novinka trošku. Aha. Slyším tady žábu, ale... Jo. Tak slyším, teď jsem ho praštil do hlavy. Tyko. To je svině, na mě hodila jenom pavouky. No jo. Na tohle se většinou taky dá čarovat. Aha. Aha, Slytherin. No počkej. Jsi ten druhej, ten drak něco udělá, sleduj. Odjede. Odjede, no, dobře. Ten drak něco udělá, odjel na dovolenou. Tam má být kartička, to bude dobře tajný. A stříbrá. Jo. Stejně mě zajímavé, kdy dostaneš ty zlatý. Já nevím, no zlato nemáme ani jednu, no. Je jich 11. A tady už mi chybí jenom dvě. Hmm. No, jako 22, že jo, ale tady už jenom 21. Jo, matejka. Dobrý, není tady ještě něco. Já mám takový pocit, jak kdybych tady úplně něco zapomněl a brutálně no, vstalo. Alohomora. On je fakt hrozný. Jau. Jsou teď nedosadeš, zase jako se zvevo dopadá. No jako ono se to taky stát může, že u těchto starých her. Jo. A máme čtvrtý blesk. A ty jsi ale... Zagojila, ale. To je hrůzný. A ty jsi nepřemožitelný. Vypadá jak batule velký. Je takový tlouštík, no. Co máš proti tlustej? Ale já myslím v tom obličeji, že vypadá jak batule, ne tlustej, ale batule. Prostě mimino, víš? A tady to nejde. Ty tady jsi byl, to je on? To je škoda, ne, to je z druhé strany. Ne, to je on. Tak jo, no, tak hele, tak si to ukážeme, jo, názorná ukázka, no. Protože ono to je tady, víš. Dobře, no. A já jdu na nějakou hodinu, ne? Ne, to je tady ne, společenská Malfoyem. Místnost. Za drakem. Jo. Hele, tam něco šlo, tam šlo hní pindo. Hebendo! Rozsekej to, všichni to tady rozsekej.
Toho vada. Tak jo, nic jiného tady nejde. To je škoda, to je škoda. Mají teda větší než my, co? Mají větší kolej, no, protože mají snajpa, víš jak, ten je všechno dovolí. Celý sklep? Ježi, já jsem našel správnou cestu do prdele. To bylo je ve filmu takhle. Akorát, že já jsem tam měl být s dronem. Že jo. Ten tam teďka hraje s Hermionou, nekoukej pod kotlík. As for St. Potter, he's another one with no proper wizard feeling. And people think he's Slytherin's heir. I wish I knew who it is. I could help them. You must have some idea who's behind the door. You know I haven't, Goyle. How many times do I have to tell you? But I know one thing. Last time the Chamber of Secrets was opened, a mudblood girl died. So I bet it's a matter of time before one of them is killed this time. I hope it's Granger. Grangerová. Trošku překlad, ne? Grangerová. I'd best be going. Going where? To the hospital wing. Yes, that's it. The hospital wing. I've got a stomachache. And I... Tak dlouhý ty. Go on then. I don't want you hanging around here all night with that pained expression on your face. Jo, a teď se jdeme kouknout na tu druhou část, co jsem tam neobjevil. Jo, takže jakože ty konsol dob starý obsahuje jak blázen, proto aby se zjistil, že on nic neví. You don't want us to call for Professor Snape, do you? You don't want us to call for Professor Snape, do you? To asi ho čičí kolej. No tak asi jo, když mě tam nechtě pustit. A co ta pánská? Tak proč se tam tak strašně spalil? Tady nebo kuknout aspoň kluky. No jdem? Jupi. Doufám, že tam mají truhlu se zlatou kartou. Za nás všechny holky. Spožneme tyhle ty 3D animace. Jupi. Ne. Já si myslím, že to je zamčený. No je to zamčený. Když tam přesto jsou dvě obrovský prkna, tak asi nebude odemčí, no že jo. Tak asi víš, ale humora. Ale ne, na prkna. Na prkrát to nefunguje. A teď nevím kudy zpátky. Třeba to dojde sám, to bylo hrozně hodnej. Dojde, dojde. To bylo rychlý. A proměnil jsem i ten plášť, no. No, říkám, že jsem měl ten plášť. To jo. Jo, a teďka potichu musím odejít. Aby tě nikdo neviděl. Profesor Snape, you're not a Slytherin. Tady si vezmi ozelu. Běž! Ty vole! Běž! Harry, běž! Ty vole! Ještě mě hání černoška, tak to nemám šanci. Jestli to je boltová dcera, tak jako... No ale je to! Nikdo si mě nevšiml. Bylo to hezky tichý, čistý, nenápadný. Vidíš, jenom bezhlavej nejk. Začali si studenti myslet, že no. The first years moved around the castle in tight-knit groups, afraid they might be attacked if they ventured out alone. A furious trade in talismans, amulets and other protective devices was sweeping the school. In the meantime, Harry had learned that Draco Malfoy was not the heir of Slytherin. To je teď 10, ne? A myslíš, jako, že tam nejsou starší? Nejsem. Jo. Jako Weasleyovi, jo? Já nevím, proč já ono vypadá jak trpastek s tím špičatým nosem. Jo, no. Třeba od třetího dílu taky začne vypadat k světu jako ta filmová. Ty nevím vůbec, co se děje. Já bych jí na hodinu obrany proti černým. Ne. A co tam jako bude? Třeba se naučí skákat konečně. No, to bych musel běžet rovně a ona zahne tady doprava. Do háje. Už to měl na dosah. Minulo ti ten kousíček. Je to na hovno, ale to mám s tím debilem zlatovlasem nebo jak no. No, a co si chceš jako učit? Já nevím, mě... Zase to stejný, ale úplně jiná zkouška. Já už to úplně vidím. Víš,
si stěžili správně. Do třetího patra? Dva. Jeden, dva, tři, on to má jenom tři patra. Tak, to bylo vofou. A nebylo, to bylo vypočítané. No, no, ty schody mě jakoby vyplivnou vždycky. Aha. Já už jsem byl. Já jsem myslel no. Welcome back to your favorite class, Gryffindor students. Please, nebyl víru. While we learn to sponge. Oh boy. Harry Potter, you look eager to soak up a little knowledge. Step up in front of class and we'll show them how it's done. Kouzla, oh boy. To už víš. Nevím. No, budeš hopsa. To je ta trampolína. Tak se jmenuje houbuj. Houbuj. Jo, já to musím tady tím, to je úplně zblbla. Nenech se ním rozptylovat. A houbuj. Zatím to komentuj. Ježišmarja. Ježiš, to bude hrozně složitý, co? Ono ti to půjde na jednu stranu, to musím počkat na druhou stranu. Ještě je to zelený, problémo. To je Guitar Hero prostě. No. A on je strašně ukecený, já chci si hrát. No. Do toho, tak, nahoru. Nebudu říkat, do jaký strany, proč se stejně pletu. Jo no, ona neumí pravý, ale levý. Já umím pravou a levou, ale... A nevíš, na který straně to je, že jo? No pletu si je. Tak když jsem měl to nechal, popřeješ se tak, že to je doprava. Kam ukazuju, rychle? No doleva, proč tam zrovna ještě čeká, který se říká, že je doprava. Tady musíš nějaká chvilku popřemýšlet. No, furt je to tady všechno doprava. Levo vůbec nemusí pouzdívat. Že jo? Ne. Ty mě to úplně zmátlo, já neviděl, kam to pojede. No, je to složitý kouzlo, no, tak to se jmenuje houbuj. Houbuj. Mě zajímá, jak to je v té knížce napsaný. V té knížce není ani Flipindo. Mushroom! No tak uvidíš, co bude říkat, že jo? Ty brďo, to je šipek. No, to žádná leva. Ono to není levý kouzlo, to bude pravý kouzlo. Houbuj! Jaj, zařve! Ale to ne. Já už to úplně vidím, jak si komereš dvě hodiny vrátit po svých stopách, aby jsi mohl všude vyhopsat. Kolik mám bodů? 568. Spongepie. Aha, tak to Spongebob. Houboj. No tak Spongebob je houba, že jo? Tak ona to není houba jako houba, ale houba jako houba. Vítám tě, Henry. A ty tady budeš hopsat jak blázen. Jo. Super. A zase to bude dlouhý jako prasa. Bezvadný. Jak kolikrát zapomínám, co je to vlastně za díl. Jak to jde hezky. Ono, tohle to jsou jenom takhle 2, 3, 4 díly. Prostě takhle tyhle ty zlouhavý. A pak to udělali úplně už nový díl a je to úplně o něčem jiném, že tady neběháš třeba po škole, nehledáš tyhle ty karty, tajemství a tak, ale prostě, že se to drží třeba tou filmu nebo knížky. Mm-hmm. A vypadá to zase na jednu stránku líp, to jim musím nechat, no. Jsem zvědavá, doufám, že mě přizveš, až to budeš natáčet. Snad budeš u všech dílů, ne? No to doufám, to doufám. Teď jsem na tobě čekal 3 dny, tak jako... Taky děkuji. No, já jsem chtěl mít taky chvilku. Však v pátek to bylo divoký, sobotu vůbec nevím, že byla. No, dneska jsem četl knížku, no. V pátek divoký, já jsem měl 4 piva a šel jsem domů. No právě, já jsem měl 4 piva a šel jsem do klubu. Vtipně je, že jsme začínali oba dva ve stejný hospodě. No však samozřejmě, to... pak se nám naše cesty rozdělili, no. No mě to nebavilo vůbec. Like gnomes, you use Flipendo to knock them back. To je skřet nebo grud? Šotkové, šotek. Ty se ani nebránil. To je šaby, jo. Oh boy! Aha, tref se, viď. Jo, ty jsi nechtěl, že? Ty jsi to na schvál přeskočil. Ano. Jo, jsme viděli. Ano. A nerozkočíš, ty brďo. To má, jsem se rozbil hubu. A teď kam, no? Tam. A teď kam? No, a teď kam? Sam. Ty brďo, ty máš kliku. Tady kliku. Ty to sám jsi to neviděl, přiznej to.
To nestihneš, to nestihneš. Ty brďo. Ale že si tomu nevěřil. Oh, jak jsi to řekla, tak moc ne, no. Já jsem viděl, jak to jde rychle, jo. A pak už jsem si věřil. Když už jsem tam stál, už jsem si věřil. Ježíš. Páďo. Nezajímá mě to. Tohle musí být strašně rychlý. Ty vole, to jsou svině rychlý. No, to není jak ty šnety, co? On ližuje. To bylo docela hororový. To vůbec nebylo hezký. A zvedej se, bacha. Jak víš, co máš dělat? Nevím, hádám. A proč tamhle je ten jeho obraz? Nic? Protože je to on. Já si toho sadím, že tohle sokouzlo v té knižce prostě nebude. Nebude, no. Jako na co by tam potřeboval trampolín? To teda. Tam si poradil vždycky nějak jinak. No je to, no a teď musím skočit na to trampolín. To je to mají pěkně nemenče udělaný. Trošku jo, no. A teď si stoupně, jak to rotovačinu nateče. No. Ti to neukazovalo každou hvězdu, že ne? Neukazovalo až teď. Oh. Jsou ty prdící, že jo? Kolik jich tam je? Moč. Je tam moč. Teda. Jsem šikovnej, co? To teda. Ne, to ne, ty jo, si říkal, že to bude rychlý. A já za to můžu. Že prostě jsem skočil na trampolínu a jenom jsem zdechnul. No neskočil jsem na trampolínu, jsem přeskočil. Musím to předtím začarovat, aby se objevil ten trám a pak teprve skoč. Ježiš, já ho nechci brát do ruky. To zněl blbě, ale... Dělej, dělej. Ano, rozumíme ti. Hop! SpongeBob! Na druhou stranu. Jo, pas skáká pozadu, myslíš, jaký je frajer. No, já myslím, že se chytí, že jo. Jako pozadu, že se třeba vykloubí ramena, jo? Nebo jak jsi to myslel? No, normálně, abych se chyt. Jo, tak, tak to někdy ukážeme. Jako oba, jo. No, jasně. Já ti udělám trampolínu a ty budeš chytat. Jo, tak to jsme zajeli. Jasně. SpongeBob. No, tam musím nějak doskočit, ale... Jo, já už vím, Takže si to otevřej. No, já jsem skočil tamhle do té díry. No, když právě. No, nejdřív si to odevři. To mne do čaru. Ne, no, já se musím trefit jakoby na ten trám. No, tam nedočaruješ. Jau, jau. No tak, výborně, Harry. Odejď dozadu. Jdou po tobě, jako by proti tobě něco měli, to nechápu. Já se snažím, ale nestíhám ani komentu. Já to vidím. Takže to zachrání, co když ho trefím, bude? Nice. Dobře se to. Nebo to bude jak ta žába, že zase vyskočí z té díry sem. To by mohl, proč určitě se má něco stát? Ne, já si srandu. Nějak to prostě musí jít přece. Tam nedoskočíš. Aha, co? Takhle. No, a? To jako moc nepomohl, co já... Jak to? Nevím, nevím. Je to nějaký podezřelý, poslouchej. Jsi tam měl dostat všechny čtyři. Jo. Ne, já nevím. No asi jo. Do prdele, že bych si to poslal takovouhle sračkou. Ne, to snad ne. Někdo to tady musí ještě nějaký, zkus něco. Třeba tam, no. To mě napadlo, jako, že by to mohlo být i za mnou. A jen, pro všechny dobrá zpráva, je to za náma. No. Šups. Jo. Tak. Knihu, prosím, dejte nám knihu. Knihu. Tady nic není. Ani za náma. Otočilo se velmi rychle. Rostou 8D.
Nic, nikde nic. Tak jsme z toho spadli FPS. Ale tamhle kniha. Tak se k ní dostal čím jít, než se zabiješ. Prosím. Hala, hala, hala. Žabička. Žabikuk. Dobrý hodinu nahánět žábu. Ale dobrý, už ji mám. Co to bylo? Nic, lampa. Ježiš. Opsej se. Je šikovnej ten Henry. Henry. Je to dobrý, je to dobrý. Hele, hele, hele. Nějaký tajňáček. To nebude tajňáček. Myslíš? No, nevím kde jako. Tady někde by mohl být. No, hele. No, hele, hele, hele. Pazolky dvě tady máš. No a tam mám ještě přísady a ještě tam je tajná ta mrtka. Tam proto nejdu. No, a on ti to spadlo dolů, tak dobrý. Já jsem debil. Bion. A proč neskočíš na tu hořím se rovnou? No, já se snažím. Já se snažím, ale ono to nejde, víš? Ono tě to pošlo určitým směrem. Aha, dobře, tak. Nedávaj nám moje rady. Ale snažil jsem se prostě, no. Jo, já to vidím, tak jako dobrý, snaha se cení. Tak. Vždycky, tak. A v klidu. A v pokoji. A hele more. Ty vole, já jsem... Dobrý! Hvězda. Tam jsou ty přísadničky. Jo, dělám na to. Tak, pokračujeme v jízdě. Hezky Harry, dobře dobrá. Dobře pracuješ Harry. Dobře práce. Dej mu to, že jo? No to, že mu je 12. To je moje 12. Měl by být. Já myslím jí. Já myslím, že 12 ze dvojce. Já tam... chci už skoro 25, ale... Tam dole něco je. Já bych tam nechodil. Ježiš, to je zase to tam. Tam jsme byli už. Jo. Jo, to je ten začátek. Já si myslím, že... Já to říkal celou dobu, no. No, já vím, to jsem slyšela. No. Co si děje? Po něm skočit. To nejde, ani nejde vyskočit. To je trapný. Tak dírou pro les. To jde můžu. Tudy by to šlo. Tudy by to šlo. Bacha, něco tam bylo. Mě potvory držet z hradu. Jabička! Jabička, žábo, pojď k mě blíž. A mám plný životy zase. Už nemůžu omdlít. Ty pěkně. Sky. Hvězda. Kolik? 7. Cože, ještě tolik? Ještě 3. Hermione. No, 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 no! Dobrý, už jenom 2. Se jde to dolů. Vytváří se to, že by se to chtělo. Kniha, jo! Díky. Neskákej tam. To je byla ještě jedna trampolina. Že tamhle dole něco je, víš. Dobře, dobře. Ale ne. Ale ne, zase dolů. Tam je vůbec nechceme. Co se to pro boha zastalo? No, odevřel jsem si to, no. Ale bude rychlý, slibuju. Jong. Kartu. Prosím, aspoň, že tam je ta karta. Víš, bychom přišli nějakou kartu. Wow, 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 wow. Já myslím, že už to já zmizí. Já jsem taky myslel, to by bylo docela prekérka, co? To by bylo v píči. Ne, ne prekérka, to by bylo v píči. Dobře. Každý tomu dáme jiný název, ale obojí má v podstatě ten samý význam. Zamluvím. Teď mi házejte fazole, když zrovna na to mám co nejvíc času. Je? Život není jednoduchý, Harry. Není.
OK. Ano, co to jest? To má hodně zahnout. Už tam dlouho nebyl protiva, co? Nebyl, no ještě mi ho přivolávej, ty vole. Ne, tak on tak napadlo, víš. Posledně jsem z něho měl malý infarkt. No, on už tam dlouho nebyl. No, jsem ho dlouho neviděl, víš. On se dlouho neviděl, tak spolu. A sakra. Zase dolů. Tam je něco na čas, jak to tam tíká. Třeba se jde s hlukou. No asi jo, já nevím. No teď ti nahoře odčítá čas celou dobu. Kde? Tady. A ne, a teď to začalo tíkat. To tíká celou dobu. Netíká. Jsem to neslyšel při tímto tíkání. To jsi to neslyšel, neznamená, že to netíká. Harry neumí čarovat pod sebe. Dudák. Zlomil jsem obě nohy. Ale za to nemůžu já. Jdi do prdela. Ale za to nemůžu já přece nejsem vývojář hry, já jsem to nemohla přece předpovědět, já to v životě nehrála tuhle díl. Už jsem dlouho nebyl, no. Co kdyby se náhodou objevil? Mám říct, že jsem dlouho nebyl Voldemort? Třeba se objeví, bude sranda. No to moc se objeví. Tak vidíš. A do prdela. Tak si vyber, brouk nebo pavouk? Brouk nebo pavouk. Chodíš mi do toho lesa. To bude sranda. S těma paukama? Jo. Nevím. Já vím. Když půjde Ron, tak možná jo, ale bez tak Rona. Tak měl být. Bez Rona ne. Může to bude hrozně panikařit. Tak ještě jednu. To asi nebude tak. Jsem chtěla říct. To je kokot. Tady asi bude hrát dobré načasování. Ale, nebudu na to koukat. Da fuck. Aha. Já to chci dát nějakým trikem. Dobrý, co? Tak jo. To bylo fakt dobrý. Uznávám. To ne, nečekal nikdo. What? Pavoučník. Dobrý, že koukáš pod sebe. Odrazí si ten pavouk. Škoda. No jasně, no, já tady s ním budu skákat už na věky. Jo. Bronzová kartička. Tak to je dobře schovaný, a je tam jenom bronzová, viď? Tak šlo ještě skočit. Nešlo. Dobře. Houbuj. No, šlo, no. To je jedno. Jsem to potřeboval co nejrychlejc. Tak houbuj. 2117, to bude rok. No, tak tam byla ta poslední hvězda. Nezajímá mě, mrdám jí. 130 bodů za to bylo. Já myslím, že ta velká hvězda je taky hvězda, že už si měla započítávat. No, proto mě říká o té slavnosti, že jo? Abych si zase šel vyzvednout odměny. No, ukaž, co máš. Na příště, abych věděl. No, stříbenou kartu. Já se zkusím koupit všechny karty, co má. Už to někdy zkoušel, jestli nemá dvě ty samý. Neskoušel. Takže dobře. První byl skřítek a druhý nevidíme přes tlustě pozadí Harryho Pottera. A furt je má? I kde ona je bere? No každá je jiná. Hezky. A další klíč. Už mi chybí jenom dva klíče. Což znamená 20 kartiček. No tak tam hodně nechtěl jen z ty dvě, viď? 18. Jak se hází tou... Fasolka to byla, že jo? Mhm. To je nějaká... To, ale dobře byla. Leopoldina... Benheim... A... Co je tohle za svině? Šachara... To je Elza. Tugwood. To je Elza. Tak jo. Tak děkujeme, že jste koukli na tenhle díl. Doufám, že se vám líbil. Pokud ano, dávajte like, komentáře, odběry. Naštěvujte moji facebookovou stránku, kterou najdete v popisku videa. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. To je z mých strany vše a zase někdy čest! Já vždycky čumím, jak ty to odrmlíš, to je něco. Tak čau. Co musíš to říct rychle a všechno? Pořád? A správně. Pořádku.